Ten záver bol famózny, ako neviem časovo, ako dlho to trvalo, ale nejakú časť sa hralo vlastne bez brankárov na oboch stranách, takže bolo to zaujímavé, no a tie naše pokusy, aspoň sme ich držali v tretine, no. Dneska sme to zvládli spolu, ako dneska sme hrávali do konca zápasu a sme to udolovali a dôležitý zápas. Byli skvělí ty lidi a zase si myslím, že šli jsme naproti tou hrou, kterou jsme předváděli. Tam výborně kluci padli do střel a tady aplaudovali lidi. Přesně tohle je hokej, prostě, který ty lidi vtáhne a který je baví a který bude chodit. Tam nejde o to, jestli vyhrajeme někde s proměnutím na chytro, já nevím, jeden každý pátý zápas někde, ale tyhle ty výkony si myslím, že toho diváka pohltějí a tohle to právě ho baví. Všude na světě každý tým by doma měl těžit z toho domácího prostředí, takže to je základ, od čeho se každý tým musí opřít. Když bychom nevyhrávali doma, tak zvenku to neuvozíte ty body, takže to je jasný, ale my jsme odehráli venku výborný zápasy, dobrý výsledky, já si nemyslím, že někde jako tam jezdíme jak na zdárci ven, to si vůbec nemyslím. Přivezli jsme body od těžkých soupeřů a já si myslím, že to není jako špatný. Zkrátka musím maličkost na to zvednout, aby se to překulilo k nám a bylo to 3-2 pro nás, ne 3-2 pro ně. Já myslím, že jsme viděli velice bojovné utkání, že my jsme dneska vítězství vybojovali a byl vynikající výkon golmana, protože chytal skvěle a díky němu jsme vlastně drželi ten stav 1-0 hodně dlouho. Myslím si, že dneska hráči v domácím zápase chtěli uspět a myslím si, že všichni v tu danou chvíli do toho dali maximum, co v nich bylo.